Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás znovu přivítala na farmě John Deere. Momentálně tady v aréně vidíte, probíhá vožení dětí, možnost mají i dospělí. A já bych teďka využila tomu, že máme zde partnera Zoologickou zahradu města Brna a věnovali nám několik cen. Takže pokud zde máme nějaké děti, kteří vědí něco o zvířatech, tak já poprosím děti, aby přišli za mnou doprostřed a mohou vyhrát vstupenky do zoo, samolepky, odznáčky, pohlednice s ledními medvědy a podobné ceny. Takže jestli tady můžou samozřejmě i s rodiči, nemusí sami děti. Takže pokud tady nějaká rodinka má zájem o vstupenky do zoo, tak pojďte si děti za mnou a můžete vyhrát hezké ceny od Zoologické zahrady města Brno. Stačí, když mi odpovíte každý na nějakou otázku. Tak, ještě nějaké děti, kdo mi chtějí odpovědět a dostanou hezké ceny o zoo, pojďte. Zatím máme cen dost, nebojte se koníků, holky si je ohlídají. Můžou to být i dospělejší děti, mám tady i těžší otázky soutěžní. Tak dobře, zatím tady máme pár dětí. Ještě někdo? Klidně s maminkou, nemusí sama, jestli se bojí.